And the problem was, like, the one in the middle, she was squirting, you know, all over my pants, it was fucking hot, and the next one was coming, so what to do? So I was staying with hair dryer, you know, on my bed, trying to dry my bed before the next one. What the fuck? Jako jsou tady celkem vlny. Na koupačku to zrovna není, vole, takže bych chtěl chcípnout. Borci by tady nabízeli různý tour na tom na lodích a říkám, ty vole, jako když se na to podívej. Za kolik tady mají rumíček? 400 pade pesos? No, tak je to nějaký 2 kilo, no. Za sedmičku karibského rumu. He's Santos. Hola. The captain of the boat. The boat. Mañana, tomorrow I go in the morning from Tongue and Madame. From Tong. You want to have chippy fry? Quanto? I have two person. No. Solamente you? Yeah. Solamente. Okay, 1,000 pesos. 1,000 pesos? Yeah. We'll come back. Okay. Mañana, we will see. Pero mañana, como a las 9. Yo voy a las 9 allá a buscarlo. Pero tengo la otra gente para mañana. A buscar. Sí. Hola. Sí. Okay. Entonces mañana, a las 9, I go hotel. Yeah, okay. Tomorrow, at 9, okay. I go Okay. You. Okay. Okay. No, you. Okay. Not the best one, yeah? I bet in Italy you have better tomatoes. Ah, garlic. Okay. Perito, perito, viejito. Get high so I can get low. I'm Jack Sparrow when I smoke, yo. Any way that the wind blow, they know I got a sick flow. Get high so I can get low. I'm Jack Sparrow when I smoke, yo. Any way that the wind blow, they know I got a sick flow. Sick flow. Tak tohle je plav fronton. To jsem v životě nic takovýho neviděl. Playa Madama. Tak právě jsme dorazili na Playa Madama. Je to taková malá plážička, ale myslím, že se tady bude hezky koupat. Řekl bych, že koupání tady bude hodně hezký, tady... No, voda není zrovna čistá, ale je klidná, no. Naproti Playa Fronton tam byly proudy týpek, tady říkal, že ho to málem odneslo do prdele. Jsem se rozhodl, že se tady vydám někam do džungle, akorát je problém v tom, že mi někdo ukradl boty. Takže jdu bosej, vole. Fakt mi někdo ukradl boty, vole. Piču nejím, vole. A nebo jsem jenom tak na stračku, že jsem nevím, kde jsem je nechal, ale myslím, že mi je někdo ukradl. A tady je nějaký, vole, přístřešek. No, jako pěkný přístřešek. Takový. No. Krabík. Malý krabík. Co
tohle, tamhle jsou nějaký plody, vidíte ty plody? Nevím, co je to za plody. Pičo. Je to jak někde ve Far Cry, vole. No, celé jako tady trpím. Já jsem si koupil rýmíček a pivko. Stalo to barčelo, kolik stojí v Česku? Nevím, hodně. Tohle stalo 400 peso. Takže asi 180 korun. Za pivko i za ten rum. Jsem se zebral, kámo, a natočil jsem vám tady, vole, jak jsem šel nakoupit. Koupili jsme jivku kus šunky, vole. Doufám, že tady ten, vole, kokon, vole, uvaří nějaký žrádlo. Už je, hraju domino, ale vůbec nevím, jak se to hraje, vole, kámo. Fakt nevím, jak se to hraje, vole. Musíš ty mrdnout po stůl, to jsem se naučil. Ok. No. Musíš tím vždycky mrdnout, to je základ, kámo, ale vůbec nevím, jak se to hraje, vole. A musíš tím mrdnout. Tak už jsem na to asi přišel, musíš si vzít 4 kostky a 3. A asi když ti nejdřív dojdu, tak jsi vyhrál, nebo něco takovýho, a pak zařve domino, vole. Ale nevím, kámo, fakt nevím. Fakt nevím. Právě jsem se tady našel kámoše. Chtěl jsem, aby mi našel nějaký kokos, ale... Kokos, ale žádnej, vole, nebo nevím, žádnej tady asi není. Pak a. Como te llamas? Medio. Medio? A. Čo tady, vole, všech všude roste nějaký ovocíčko. A. Ah. Wow. Tohle je velký. Grande. Oh. A já se musím podívat do překladače a zeptat se na něco. No, to je pláta. Á, plajíta. No, je to má plajíta, a plajíta. Opa, oče, oče, oče. Dostal jsem takovýhle, vole, plot. Jsou v tom pecky jak svině a nechutná to vůbec dobře, ale... Moc nejím, tak... Se to hodí. Já doufám, že mi najde ten kokos. Jo, ne. A, flore? Mm. Mm, claro. Tady jsme na plajta. Je tady krásný písek. A nejsou vlny. Mě napadlo, že bych vám mohl ukázat pouliční psy. Tady je třeba jeden. Hola, perro. Hola. O, oh, ke. Okay.
taky. Jsou, většinou jsou hodný, nebo většinou, a ještě jsem nenarazil na zlýho psa. Dokonce tady dva psy znám osobně. Jeden se jmenuje Manča, to znamená jakoby flíček nebo flek prostě, no. A ještě znám flíčkova potomka, ale to nevím, jak se jmenuje, to asi nepamatuju, nechápu, jak to může být jako jeho potomek, když ten pes vypadá úplně jinak, no, ano, je to jeho štěně, no. Hola. Pojo en panadas? Aha. Sí, dos. Do empanada de pollo. Empanada de pollo. Yeah. Ah, claro. Do you have change? No, you go in the supermarket. When you come back, you pay for me. Yeah. Okay. Awesome. Hadi ba. Sit down here. Oh, okay. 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 Tak se tady mám posadit, že mi rozmění borec. Doufám, že mě nepodělá. Perítko. Rýtko. Tady jsou psíci. Nevím, jestli něco vidíte. Ale miluju empanády. Chci se podívat, ale na světlo. Empanáda je tohle. Tam je to taková plněná kapsička, něco chutná to trochu jako langoš. Je v tom kuře, kuřice. Dobrý. Jo, je tady borci, ale je vole. Dneska je tady moje poslední noc, tak jsem se rozhodl, že tady udělám postudu, vole. Já jsem úplně na mrdu.